Poslouchejte. Čaute ľudia u nového videjko. Ja som tu ako majte do pyžamka. Ak som sa trošku potkol a sem. Dneska si zahráme s Filipom a s takým Matišákom, Island Tycoon, takže aj ty som kámo, že ja už som rekl. Jo, potom si dáme asi 5 solíček, keď som 5 dula, či 5 sklady, alebo 3, alebo ja neviem. A na čem hrajete? Čo? Tu spadlo niekde. Jo, dovojdu. Kamo, já to chci skipnout, ty vole, to nejde. Čo to Ja tam strieľam. S hammerpultou. Ja tu mám resetnuté. Co? Co máš resetnutý? To ten domček, čo som včera mal Ja dobre, nemám. Dobre. Jupi. Dobre, nemám. To je můj dům. Aha, tak GG. GG, bro. GG, Alkane. GG, bro. GG. Počkej, ještě. GG, Alkane. Já jsem zapomněl zaklíčit dveře. Ja mám tak málo v mány, ja musím dať čo nazbierať. Víš čo, ja včera si urobil miners, takže idem tam a idem taký diamondy, idem nazbierať také diamanty. Miners, nie? Kámo, já jsem chcípnul. Musíš potom prejsť, vieš? Jo. Ty vole, mě Zbierajú damage, ty hajsy. Takže ja nemám pickaxe. To je dobré. Počkaj. Ne, no Kámo, Filipe, ty si... Proč nelovíš? Nebláznínek, víš? Jo, tak mě aspoň si nechal aspoň něco udělat, ne? Počkaj, Filip, nezabíjaj ma. Počkej, já si jenom dám autofarmu. Kámo, a teď Filip! poslouchej, teď. No. Kámo, kde jsem já? Kámo, ty si... Kámo, ty zabíja. spiknem Ty si už na pijána. Spik na pijána. Kámo, já jsem zabil pijána, jupi! Tá niekedy, kámo, ide na mňa aj neviem čo. Co? Čo? Počkej, kámo, jak to děláš? Aha, ja viem prečo, pretože ty to máš zamknuté. Prejdi potom. Kámo, co je? A musíš si to presne. No já běžím. No jasně, ale my tam nemůžem, že jo? Si otvor. Kámo, si otvor až tak tu poď. No. Tu si tak stupnici bola. Ja to nie. Kámo. Kde si vole sebral meč? To je moje píčo. Počkaj, a čo keď je toto Filipov house? Kámo, co mi krádeš ty vole věci? Ty vole. Fakt. Sorry, jakože mluvím prostě, ale vole. Já si nemůžu pomoct. Kámo. Ne, ty vole. Nech to piano, vole. Ty vole piano. Vole, zlý piano. Ty vole, zlý piano. Na čuráno, vole. Ha, vole, a jste v pise. Se respawní. Kámo, já už mám to safe zone, takže... Kámo, škoda, že tady nejde udělat jakože salto. Salto, čo si parkour tady, kurva. Ty vole, přál bych si, no.
Sorry, tak to chceš... Sorry, ja držam na to. Tak počkej, tak skús to lívnout a zase Tak se si tam ohol péro a hotovo. Zkus to lívnout a zase se připojit. Zkus si oholiť kok. Fakt. Doufám, že nebude Vole. než já, vole, v mágii. What the f... House story. Počkej, kde je piano? Oni mi ubierajú jak pes, tí zombíci. Hej, piano. Dead? Vole, piano má nějakou podzemní, vole, bejsku. Jsem se neskočil. Ty vole, boblo ty bylo. Piano. Bomba, ty koš. Piano 7. Ja som piano, ja som face špion, kur... Kámo, ale když se tak jmenuješ tady prostě piano. Ty vole, a jdu ti do bejsku, vole. Nepřej si mě, kurva. Ty si kde doma, ty prd? Zase jsem spal. Čemu ty si kde v pič? Já jsem byl pod tvojí bejskou, ty vole. A ja som bol, vieš kde, ja som bol aj v Riti, takže sa tu nečuduj a petardy. Kam slibuješ, že mě nezabiješ. Já se jenom kouknu, jo? Jenom se kouknu. No. Já se jenom kouknu, jo? Počkej, ty tady máš automatický otevírání. Takhle se neotevíráš. Kámo, takhle se neotevíráš snad v Minecraftu, ne? Sorry jako, já už jdu pryč. Ale kámo, to ty si už parkour tady, ale ty zdechneš na to. Jupi, vole! Tak. Kur... Čárnu obrazovku máš, to je v pič. Dobře. Kurva, ja som krivý. Kamo, počkej. Co ti nejde? Já můžu pomoct, tak mě ne, kur... Piano. Já tu ty vole lívnu. Ale mám to lívnout, nebo se nasrat a hodit s ovládačem o zeď. O zeď. Víš, kolik to stálo, ty vole, 12 000. 12 000 českých korun. To mi trošku nevychádza. 12 000 českých korun, kámo, kontroler. No, vôbec. Víš, koľko tak stojí? To moje péro toľko tak stojí, kámo, reálne. To má asi naformili penízky. Ale, čum, jak to projedu, vole. Videl som.